Vítejte, vážení a milí protiproudaři. To úžasné tajemství Vánoc nám právě otevírá dveře. A není to jen ten štědrý den, štědrý večer, jak se dozvíte za okamžik. Pozval jsem si totiž před kameru protiproudu jednoho vynikajícího člověka, katolického kněze, docenta Stanislava Přibyla, který je kromě jiného katechetou a také církevním soudcem. A právě s ním začínáme úplně nový pořad, který doufám se vám bude líbit a který má také úplně novou znělku. Vítejte, otče, před kamerou protiproudu v tomhle velmi, řekl bych, ostrém čase pro každého duchovního, vlastně těsně na konci adventu. Jsem rád, že jste přijal toto pozvání a že opravdu jste si našel čas pro naše posluchače, pro naše diváky, pro naše čtenáře. Já myslím, že docela by bylo hezké na začátku si říci, kde vy vlastně sloužíte? Já působím jako duchovní správce kostela Panny Marie na Karlově a svatého Karla Velikého v Praze 2, Nové Město. To je takový kostel s největší kopulí v Praze, který je krásně vidět, když se jede po dálnici, po mostu Nuselském do Prahy dovnitř, tak je vidět krásně po levé straně. A ta jeho zvláštnost je v zasvěcení. Je založen Karlem IV. Společně s klášterem, který pak byl sebrán církvi Josefem II. A dnes je policejním muzeem. A ten kostel je tedy zasvěcen jednak Panně Marii na nebevzetí, ale také tomu Karlu Velikému, což je obrovská vzácnost a zvláštnost, protože Karel Veliký, ano, ten franský král, no císař potom, tak ten nepatří do seznamu oficiálních svatých, ale byl na žádost císaře Barbarosy svatořečen vzdoropapežem Paschalem III. Takže to je úplná jako vzácnost. A on je měl takovéto sídlo, centrální sídlo své moci měl v Cáchách, ten Karel Veliký. A tam je vlastně taky takový kruhový kostel ještě z té staré doby. A sám ten náš kostel je taky vlastně kruhový, má ten tvar obdobný jako v Cáchách a patří mezi jedna z mála míst, kde se smí ctít Karel Veliký a také k němu máme tam mši jednou do roka. Takže to je taková mimořádnost, vzácnost. Je to logické, všimněme si Karel IV. Třeba svatého Jindřicha také zasvětil, nebo nechal zasvětit svému předchůdci, také císaři, čili on, nebo svatý Zikmund byl také císař ze dávných dob a Karel IV. Si přivezl ostatky, čili je vidět, že on to svoje vládnutí vnímal skutečně jako takovéto křesťanství napříč staletími a ty svoje předchůdce, kteří byli křesťansky velmi významní, orientovaní, tak ty on vlastně ctil a to patřilo vlastně k imidži toho Karla IV. Takže to jsem za to rád. Výborné, výborně. Taky jsem rád, že jsem se tohle dozvěděl, nevěděl jsem to. Ano. Nicméně jsme opravdu adventu již na krátku. Tak já bych se vrátil přeci jenom k těm Vánocím, respektive k adventu. A k rorátům, protože my jsme nedávno uveřejnili článek o rorátech jako o úžasnosti, zvláštnosti, takové specifické, řekl bych, i české skvělé hudby, skvělé duchovní muziky. Jak vy byste nám, co vy byste nám řekl na téma advent, končící advent a roráty? Tak právě ten advent má výhodu, že lidi, kteří ho duchovně prožijí, velmi dobře připraví na Vánoce. Čili místo toho schonu, místo toho dárkování, vymýšlení, ano, komu co věnovat a kolik za to utratit, ano, tak vlastně člověk na těch mších dostane jakousi vnitřní vzpruhu a oporu. To je vlastně taková tužba po
příchodu Spasitele. On už je v lůně Panny Marie, ale ještě se nenarodil v tom Betlémě na jesličkách a my se na to připravujeme. To je podobně, vlastně můžeme hovořit i o lásce, že láska není až to splynutí těch milujících bytostí, ale také ta touha po splynutí. Ano. A tu touhu vyjadřuje advent. A tady v té souvislosti bych taky řekl, že na rozdíl od kolet, které bývají často iž takové jako sentimentální, nebo jsou takové lidové, pololidové, tak právě ty roráty jsou po hudební i textové stránce daleko hlubší, reflektují především tajemství vtělení, úlohu Panny Marie, Ducha Svatého, Nejsvětější Trojice. Takže jsou textově hodnotné. Dále jsou takovým klenotem národní kultury, protože to je vlastně v češtině už od vlastně doby znova Karla IV. Čili jsou to částečně jakoby gregoriánský chorál latinský, ale převedený do češtiny. A pak už jsou to strofické písně, které mají normálně rytmus, jak jsme my navyklí. Tak a mám takovou myšlenku, možná to třeba navrhnu panu kardinálu Dukovi, když je teď už v tom důchodu arcibiskupském, že by se mohly ty naše roráty nechat prohlásit nějakým světovým dědictvím UNESCO. Když může být Vlčnovská jízda králů, co by nemohly být staročeské roráty? No jinak samozřejmě věřící rádi zpívají, přestože některé melodie nejsou ani tak snadné a také právě třeba ta atmosféra těch ranních rorátních mší je vlastně něco mimořádného. Ve tmě se svícemi. Možná to trošku připomíná potom ty děti, když na Štědrý den mají zhasnutou místnost, že teď hoří jenom svíčky na tom stromečku a pak se rozzáří ty dětské oči, když vidějí ty dárky, tak to si vlastně ti věřící užívají daleko déle, vlastně ty čtyři neděle adventní a i ve všední dny právě, jak jsou ty rorátní. Vše, jinak k významu toho roráte, asi jste to psali, že jo, roráte celý jde super, čili rozsudejte nebesa z hůry a oblakové deštěte spravedlivého, takže to je vlastně kousíček z proroka Izajáše, podle jehož začátku se vlastně ty zpěvy jmenují. Ano, čili říkám, je to něco úplně mimořádného. Troufnu si říct, že některé národy mají také adventní písně hezké, ale takové obrovské a dlouhé série hodnotných, teologicky mimořádně krásných písní, kde velmi často se opakuje ta scéna zvěstování Panně Marii, ten anděl Gabriel, jak ní mluví, jak ona se nejdřív váhá a tohle všechno. Čili to jsou prostě nádherné věci. A troufnu si říct, že jsme v tom jedineční. Dokonce si myslím, když už jsme u té hudby, že třeba ani jako svatý Václave máme my to vlastně tuto píseň, takže by třeba Irové měli něco takového jako svatý Patriku nebo Němci svatý Bonifáci. No já jsem nic takového zatím neviděl, takže se mi zdá, že skutečně na to, jak se říká, že Češi jsou ateisti a že víra a náboženství u nás skoro nic neznamená, tak teda zrovna to dědictví, třeba zrovna kulturní, stavitelské, ale i to hudební, tak to je prostě úchvatné a úžasné. Takže no, já s vámi naprosto samozřejmě souhlasím. Myslím, že to docela hezky je v protikladu k tomu, jak se některé koledy vánoční staly jakýmisi šlágry, které se pouštějí v těch velkých obchodních domech, kde se opravdu jenom hromadí ty věci a do toho zní Tichá noc, Svatá noc, je to úplně jakoby zdánlivě nesmysl. A určitě by se teda v takovém supermarketu roráty teda zpívat nedali. Nedali, jo? Ano. A myslím, že to vyjadřuje přesně tu zvláštnost. Ano. A tu jedinečnost a neprofánost. Neprofánost, jo. Vánoc. Když jsme ale u toho, Vánoce u nás se berou hlavně jako štědrý večer a hod boží vánoční, oslava Ježíšova teda narození, taková ta opravdu, řekněme, ta nejpovrchnější část veřejnosti si to jakoby odbude na ten štědrý večer, ale Vánoce jsou přece něco mnohem víc. Vánoce jsou svatý Štěpán, ano. Svatý Jan Megalista. Můžete nám k tomu něco? Ano, že vlastně tak, jak se čtyři neděle adventní připravujeme na to vůbec, na to narození Páně,
tak zase to musí také doznít. Čili doznívá to, jmenuje se to, říká se tomu vánoční oktáv, čili 8 dní po, ano. Čili to jsou vlastně všechno, jako kdyby se nám narodil ten Pán Ježíš denodenně a do toho ještě přicházejí takové svátky, jako je právě třeba ten svatý Štěpán hned 26., který, když to vezmeme, on tam vlastně přijde s takovou jako temnotou, řekněme, ano. krvavostí, že najednou prostě je tady mučedník za toto dítě, které se nám narodilo. Takže kdyby jsme zůstali u toho sentimentu, to by bylo takové dudlajdá, dudlajdá. A najednou do toho přijde prostě prvomučedník. Ano. Podobně zase hned jde na to svatý Jan Evangelista, tak ten, to je vlastně zase naopak jediný apoštol, který nebyl mučedníkem, takže se třeba také žehná takzvaná láska svatého Jana, čili víno, protože se říká, že jemu dali jed do vína a jak si přežil. Čili máme tyhle svátky dokonce 29. Tomáše Becketa, kterého nechal král anglický zavraždit přímo v katedrále. Čili vidíme, že ano, jedna z kolet hezky říká tomu Ježíškovi, není ta chvíle daleká, kdy vezmeš kříž. Čili vlastně i tyhle ty svátky těch mučedníků nám ukazují, že ti mučedníci následují Kristův kříž. A sice je tady radost z toho dítka narozeného, že jo? Ale v tom, řekněme, v tom pozadí je pořád takový ten stín budoucího utrpení, budoucího kříže. Jo? A to právě zase, teprve ten, kdo hluboce věří, tak to chápe. Čili vlastně pak už z toho nebude ta sentimentalita, jo, taková ta jenom ta citovost, ale skutečně vlastně vidíme, že ten Ježíšek, nad kterým se lze jako rozněžňovat a takhle, tak potom bude ten, který trpěl strašlivým způsobem na kříži. No a jinak k těm koledám ještě, tak víme, že třeba za socialismu byly takové ty ateistické koledy, jen aby tam o tom Ježíšově nebylo ano, nic. Ano, ano. Po roce Vánoce, Vánoce ano. přicházejí, zpívejme přátelé. Ale i třeba ta purpura na plotně je taková poetická, ano, že jo? Ano, ano. Ale zase tam, jako ta message tam prostě není to ano, vánoční. Ano. Čili ano. vlastně těmi koledami lze utéct od toho hlavního tématu. Nakonec spousta těch koled je o tom koledování, jak chtějí, aby paní máma dala jim koláče, ale není to právě o tom Kristu, když to u těch rodátů se nestane, že ano, jo? Tam ano. právě je ta duchovní stránka jako zcela jednoznačná. No já si myslím, že se tím dostávám k jedné otázce, která mě každoročně trochu zvedá adrenalin, abych tak řekl. Všichni jsou, řekl bych, věřící, nevěřící, je to úplně jedno, všichni Vánoce, Vánoce, Vánoce. Teď mě napsal jeden opravdu dobrý, významný, hezký člověk, mě napsal nejvýznamnější svátky v roce. No, oni to nejsou nejvýznamnější svátky v roce, nejvýznamnějším svátkem v roce jsou Velikonoce, nepochybně. Čím to, že došlo k tomu přepolování a většinová veřejnost bere ty Vánoce jako něco opravdu lidového, všeobecného, o čem kromě toho, že se do toho občas vmísil buď to Děda Mráz, nebo dneska Santa Claus a takové hlouposti, že ty Vánoce jako najednou jsou centrem toho a ty Velikonoce, které jsou opravdu tím klíčem k té realitě, klíčem ke světu, jsou na druhém místě. Tak vlastně Vánoce, to už je na podruhé přeměněný svátek. První to se ví, Sol Invictus, čili svátek nepřemoženého slunce, pohanský. Císař Aurelianus 274 ho učinil státním svátkem. Pak 313 máme svobodu církve, Konstantin. A krátce poté, 336, už papež Liberius potvrzuje, že toho 25. prosince žádné nepřemožené slunce, ale že to je svátek Kristova narození. Můžeme si ale všimnout, že to možná skutečně nebylo v zimě, když ti pastýři v evangeliu, oni tam jsou na otevřeném prostoru, že nejsou pod hrdou, no, a že možná to bylo v létě, no tak nevíme, ale rozhodně tedy, čili slunce nepřemožené bylo přemoženo Ježíšem, tím pravým sluncem, ale potom zejména už nějak od 19. století, třeba v polovině 19. století, napsal Charles Dickens takovou povídku A Christmas Carol, takovou jako sladkobolnou vlastně o té pomoci, taková ta všeobecná lidskost, rodinná soudržnost, neříkám, že za to může Dickens, ale prostě, že vlastně ta
společnost většinová, která se postupně od toho křesťanství vzdalovala, ještě jednou přeznačila smysl těch svátků. Čili místo svátku Ježíše Krista už jsou to svátky především takového toho domácího pobývání společně, takové té pohody, jídla a pití, dárků samozřejmě především, ale řekněme i třeba té koledy, čili takové té dobročinnosti vůči druhým, čili že vlastně ta většinová společnost znovu, jo, to, že to už máme na podruhé ty svátky ano, vlastně přeznačené ano. A to samozřejmě souzní daleko více s tím, s naprostou většinou obyvatelstva, která nezná ten vlastní a duchovní vnitřní smysl těch Vánoc. Možná si vzpomínáte na reklamu Go Ježíšku Go, jo, to je jo, prostě jo. Už úplně to je dokonalé. Že jo. Takže právě, že ti jenom jsou rádi, že tady ten Děda Mráz tedy nepřeválcoval toho Ježíška, že jo. Ale nám jde o něco samozřejmě víc a to, jak jsem naznačil, že vlastně toto děťátko vezme na sebe kříž, tak to se potom realizuje u těch Velikonocích a tam máme potom ty obřady, jsou daleko ještě náročnější, složitější, hlubší, jo, Velký pátek, že, nebo jako už Zelený čtvrtek, že, poslední večeře, Velký pátek, umučení, ukřižování, Bílá sobota, vzkříšení. Takže to jsou věci, které řeknou více těm insiderům, řekněme, ano, křesťanům. Ano. Zatímco až to pondělí velikonoční s tou pomláskou, nebo jak jinde polévají ty holky, ano. Tak to už je zase něco jako ty Vánoce pro ty lidi dnes. Jo, že už se to tam se to jakoby můžou užít, takzvaně, už aniž by vnímali duchovní obsah. Tam už je ten folklor, tam už jsou ty vajíčka, tam už jsou ty zajíčci a ty pomlásky. Jak došlo k tomu, že se v Čechách je klíčový ten 24. prosinec a nikoli 25. hod boží vánoční. Protože ten Ježíšek nosí dárky toho 24. Přitom víme třeba z Erbena, že hoj ty štědrý večere, ty tajemný svátku, že jo? A prasátko na stěně tomu, kdo se postí. To je totiž vigílie toho 24. To je, my tomu říkáme štědrý den kvůli těm dárkům, ale ve skutečnosti je to bdění, noční bdění, spojené dokonce dříve s tím postem, narození páně, které je opravdu toho 25. Ale máme třeba některé národy, které daleko větší důraz kladou třeba až na zjevení páně, na ty tři krále. Ano. A třeba až tehdy se dávají dárky. Jo? Čili ono, to člověk může projít celou Evropu, ba celý svět a dívat se, jak jsou tam různé posuny a kdo přináší ty dárky. Jestli vlastně ten Santa Claus je vlastně Santa Nikolaus, že jo? Původně by byl. Že jo? Nebo v Itálii jsem studoval, tam je to Babbo Natale, nějaký tatík vánoční. Jo? Čili to máte velmi, velmi různé. Čili já říkám, u nás to ježíškování, to dárkování je prostě 24. prosince, takže vlastně toto je pro lidi svátek 25. Čili 24. snědí rybu, 25. si poslechnou rybu, tedy jako Jana Jakuba, že? No a potom už nic, a vlastně všimněte si, pak jsou i nic nejezdí, všichni jsou doma, nic se neděje a pro křesťany by právě mělo být pořád to doznívání těch svátků. Ne, že všechno se to natlačí do toho 24. až 5. a potom prostě se to utne. To právě to je úplně špatně. Že? Ano. Tam má být ten oktáv, tam se má prožívat ty vánoční svátky. Ano. Jo, jak zpíval Karel Gott, oslavím sám vánoční svátky a na jaře si vrásky spočítám, čili ne svátek. Ano, já jsem dostal mezi jinými takový dopis do redakce, kde byl složitější a ten člověk se mě ptal, no ale jak já mám vysvětlit nakonec, jak vy jste to dělali, jak vysvětlíte dětem, že nakonec teda ty dárky nepřináší Ježíšek. A já jsem mu napsal, to jim nevysvětlujte, to je totiž lež, že je nepřináší. To je ta obrovská mystifikace, protože všechno přináší Bůh. Všechno je od Boha. Čili on skutečně je přináší. My jsme jenom tím, abych tak řekl, pošťákem. Pošťákem, ano, je to tak? To ano. Těm dětem dává. Já myslím, jestli byste něco neřekl k tomu, k té vulgarizaci těchto věcí, proč dochází tak v tom, řekněme, 19. respektive 20. A začátku 21. století k takové jakoby opravdu, že se obrousí veškeré z tohoto tajemství
a zůstává jenom ta holá dřeň těch materiálních věcí z toho. Teď bych přeci jenom rád jako znovu upřel zrak teda na tu duchovní stránku nejdřív právě, že známe ze svatého Pavla krásný výrok o Kristu. On se bohatý, jako štědrý, ano, že, stal se pro nás chudým, abychom my zbohatli z jeho chudoby. Jo? Čili, že on se Bůh stal se člověkem, aby nás do toho svého boholictví začlenil a my vlastně s ním byli díky němu spaseni. Že jo? Čili v tom je to štědrý den. Že jo? Čili, že vlastně se ukazuje, že ten, který je tvůrcem úplně všeho, se ukazuje v podobě nemluvněte, což víme, že nemluvně, vlastně novorozeně, je nejbezbranější tvor. Ano. Je tam ten obrovský paradoxní kontrast mezi spolutvůrcem všeho, že skrze Krista všechno je stvořeno, ano, a tím stvořeným nejkřehčím, nejbezbranějším dítětem, tak to bych řekl, že je právě síla těch Vánoc. A já bych si troufnul říct, že právě třeba ta láska k malému dítěti, to bych řekl, že trošku souzní s tou většinovou společností. Že, a i třeba to, že ty lidé, jako někteří přeci jenom zajdou na tu půlnoční, ano, a podobně, že to nevidí jenom tak komerčně. Ale je pravda, že vlastně ten tlak komerční a ten společenský, a ten, to je skutečně, že to hodně to zastiňuje to právě tu samotnou podstatu Vánoc. Nesmíme třeba zapomenout, třeba některé protestantské církve, třeba puritáni v Anglii, nebo jehovisté do dneška, to není už ani křesťanská církev, oni právě říkají, že Vánoce jsou pohanské, mm-hmm, a tedy třeba jehovistické děti nedostanou dárky. No a myslím si, že ty děti z toho taky zase nemají radost, ty jehovistické děti. Jo. Jo? Čili ono, jak se říká, všeho s mírou. Že jo? Čili samozřejmě, i když jsme byli my malí s bratrem, jsme byli ve věřící rodině vychovávaní, tak taky jsme byli rádi, že dostaneme dárky. Že jo? Tak já bych dokonce si troufl říct, že kdyby se to nepřehánělo, tak ty dárky, to by mělo být především pro ty děti. No, že dospělí by z toho neměli tolik jako jančit. No, jasně. Prostě, jo. Jasně. Já jsem tady už jako naznačil, že dostáváme dopisy na toto téma docela hodně. Ano. Nevím, myslím, že to je i příznačné pro protiproud, že má poměrně hodně velkou skupinu duchovně laděných lidí, ano, konzervativních. A jeden z našich diváků, čtenářů, Zdeněk J., jak víme, proč neříkáme celá jména, z Chlumčan, teda, teď jsem to asi prozradil, to nevadí. Říká, že je už léta pilným posluchačem a čtenářem, že čte i moje nějaké knížky a tak dále. Nechci psát obsáhlé litanie, ale jedna věc by si zasloužila vysvětlení a rozvedení. A teďkon, než ho ocituju, řeknu, že vy už jste to naznačil v tom, že vlastně ty svátky Spasitelova narození už v sobě mají zabudován, abych tak řekl, geneticky, co si hrozně to zlo od někud vyčuhuje. Jo? A on říká, ve vašich knihách i v rozhovoru s paní doktorkou Pekovou se několikrát zmiňuje existence ďábla a tím potažmo i Boha. Já s tím souhlasím, ale pro někoho je to prostě tak absurdní myšlenka, že to přechází až do kategorie sci-fi. Myslím, že toto je stěžejní téma pro pochopení tohoto světa a pro pochopení života a existence vůbec. Já bych se na tohle docela rád zeptal, protože já se s tím potkávám někdy i v kostele, že prostě v kázání se některý z duchovních tomu jakoby vyhne, přestože v evangeliu to je, a on se tomu vyhne tak trochu, jakoby se styděl přiznat, co domnívám se, Baudelaire řekl už dávno, že to nejúžasnější, co se Satanovi povedlo, je přesvědčit lidi o tom, že není. Co byste řekl na téma ďábel? Tak Otče náši, poslední verš, ale zbav nás od zlého. To není od nějakých zlých příhod, co se nám může stát. To je opravdu od toho zlého s velkým Z. Ano. Čili je to v samotné modlitbě Páně. Já už nevím, kde víc by to mělo být, ale jestli právě říká ten Pán, že je absurdní až sci-fi věřit v ďábla, no v tom případě i věřit v Boha vlastně. Ano. Já nevidím v tom, jo? To je vlastně síla neviditelná, ale čím je neviditelnější, tím více působí, že jo? Ano. Ta Bůh působí
působí v dějinách, přichází v Kristu. No a ten Satan, znamená odpůrce Diabolos, to je zase ten ďábel, to je ten, který, jako diabolky, jak se s nimi střílí z duchovky. Diabolos znamená, že jako vrhá nepřátelství mezi lidi, prorazí je a staví je proti sobě. Jo, čili všechno vidíte, to jsou slova, která mají velký význam, smysl tedy. Ano. A když Kristus začíná pak svou veřejnou činnost, nejprve se nechá křtít od Jana, pak jde do pouště a je tam pokoušen od ďábla. Tak samozřejmě, že takhle, možná to sci-fi přijde pánovi taky proto, že něco jiného... Já myslím, jiného, že jemu ne. Já bych, ale že mu to se zdá, že pro lidi to může být tak. Protože něco jiného jsou čerti z pohádek a skopity a rohy a smrdí sírou a rozumíme si, s ocasem, tak to je něco jiného, než opravdu ten Satan pokušitel, ten zlý, jo, čili jako možná právě tyhle ty lidové nebo pohádkové představy to činí vlastně neuvěřitelnějším. Ano. Ale evangelisté jasně píší o těch pokušeních Kristových a že je tam prožíval na poušti a byl vlastně trojího druhu, že jo, sili syn Boží, řekni těmto kamenům, ať se z nich stanou chleby, či to je žádost těla. Potom také, že ukázal Satan, nebo ten ďábel ukázal Kristu celý svět a všechna království a moc, toto všechno ti dám, jestliže padna, budeš se mi klaněti, hezky ve staré češtině, že jo. A pak taky, sili syn Boží, vrhni se dolů z této špičky chrámové, že jo, čili to je zase taková ta pícha života, že si všechno můžu dovolit. Jo? Ano. Žádost očí, žádost těla, pícha života. Čili je vidět, že Kristus se tomu nevyhnul a dokonce možná si vzpomínáme na ten film Poslední pokušení podle románu toho Kazantzakise. A kdy bylo to poslední pokušení? On to svatý evangelista Lukáš dokonce říká, že právě že tam přišli a říkali, sili syn Boží, sestup z kříže. Jo, čili to je vlastně to poslední, zase skrze lidi vyřčené, sice v tomto případě, ale poslední pokušení, skutečně poslední pokušení a ten Kristus nepodlehl tomu pokušení a dokonal tu svou oběť na kříži. Když to v tom románu tedy ne, založil si s Magdalénou rodinu, že jo, a všechno se to banalizuje tam, že jo. Když to právě vidíme, čili že u samotného Krista vidíme, jak ten ďábel působí. Konec konců, taky když se křtí, že každý křest, dokonce i v novém obřadu, že máte, zříkáte se ducha, zlého ducha, že všeho, co působí, všeho, čím se pyšní, a ti lidé říkají ano, ano. Ano. Čili prostě to znamená, že ti lidé to, přestože třeba jim to přijde zvláštní nebo divné, tak v tom obřadu bezostyšně, bez nějakých váhání řeknou ano, že se zříkáte ducha zla a všeho, co působí, je všeho, čím se pyšní. Aby mohl přijmout Boha, ten křtěnec, tak nejprve... Jo, já dokonce myslím, že kdybychom připustili, že škrtneme ďábla, tak nemůžeme chodit ani ke zpovědi, protože by nebyl hřích. Nebyl, no. A nebyl by ani prvotní hřích, nebylo by ani vyhnání, nebylo by vlastně, nebyla by tato realita. Ale jestli mohu ještě k něčemu, vy jste tam zmínil Lukášovo evangelium a je taky Matoušovo, to jsou dva různé pohledy na Ježíškovo narození, abychom se tak k tomu taky zase stojí vrátili. Za to. Ano, stojí za to si toho všimnout, že u svatého Matouše tam tím hlavním hrdinou je svatý Josef. Ano. Je svatý Josef a ten vlastně přijímá poselství Boží skrze vlastně sny. Ano. Možná si vzpomínáme, ve starém zákoně Josef egyptský. Ano. A tomu se toho bratři chtějí zlikvidovat a smějí se mu, že je snílek, že vlastně se mu zdají sny. Tak vlastně tady svatému Josefovi opravdu v novém zákoně se zdají sny a právě ten neboj se přijmout Marii za svou manželku synu Davidův, neboť to, co se z ní narodí, ano, a tak dále. Ano. Čili to vidíme, že je tady svatý Josef jako ten, který přijímá, jedno jediné slovo neřekne. To je tichý světec. Tichý světec, jo. A vždycky vstal a učinil, jak mu anděl řekl. Ano. Čili nedumá, nepovídá a koná. A pak zase ten svatý Lukáš, ten nám ukazuje to krásné zvěstování paní Marii, ten Gabriel, že jo. No a tam je vlastně, ona se ptá naopak, že jo, jak se mi to stane, když muže nepoznávám, že jo. A společný jmenovatel je jednak to jméno Ježíš, Jehošua, čili to je jméno bohonosné, že, jo, že v Hospodinu je spása, to jeho, to je ten, to Jahve starozákonní. Ano, jo? A pak je tam
V obojích těch zvěstováních je neboj se. Neboj se, Maria, neboť si nalezla milost u Boha, a u svatého Matouše neboj se, Josefe, pojmout Marii za svou manželku. Čili ta absence strachu, když se realizuje Boží plán, tak to myslím, že je úplně společná. Pak samozřejmě se najdou biblisté, ty to začnou ještě nějak jako pitvat a tak. A to není podstatné. Ta společné, co mají ty oba pohledy, to je velmi krásné, jako vlastně najít ne ty odlišnosti, ale právě tu základní schodu. Takže to mě taky zaujalo v případě těch Vánoc, že tam je ta dvojí pohled a přitom je to týž Kristus, týž anděl, týž ano a tak dále. Takže tohle to mě můžu silný. Než se zeptám na poslední věc, respektive než ocituji poslední ještě jeden dopis, ano. který jsme dostali, tak mě to najednou teďko napadlo. Jakou vy používáte nejraději Bibli, Otče? Když jsem se konečně setkal s českou Biblií a s celým tím výkladovým úžasným aparátem, tak už jakoby neumím číst jinou, abych tak řekl, a je pro mě naprostým zázrakem, jak v relativně tak krátké době, kdy oni to dělali, že prostě Hejč a všichni tyhle, celá ta autorská skupina, že udělali tak úžasné dílo. Já jenom to říkám proto, že kdyby to někoho zajímalo, tak my mu zprostředkujeme, alespoň protože ta Bible se velmi těžko dá dostat v antikvariátech a tak dále, tak mu zprostředkujeme, máme k dispozici elektronickou verzi, takže můžete nám napsat, my vám zprostředkujeme, kde si českou Bibli najít. Ale abych se vrátil k té otázce, jakou vy nejraději používáte? Tak já sloužím jednak starý latinský obřad a sloužím také normálně mši podle současného obřadu, která samozřejmě má svůj takzvaný liturgický překlad. Takže pro potřeby kázání jej používám. To je dáno spíš taky profesionálně. Mm-hmm. Takže to je tento důvod. Podobně pro tu starou mši, tam se zpívá epištola, čili list svatého Pavla, a evangelium se zpívá latinsky, ale zároveň pro kázání zrovna také použiju vlastně ten liturgický překlad. Jo? Čili to mi, a já vím, asi vysíte toho Hejčla a tyhle, jak tam jsou velmi přebohaté poznámky pod čarou, že jo? Ano. A to jsou ještě z doby, kdy katolická církev nepřijala tu liberálně protestantskou biblickou kritiku. Ano. Takže prostě pro tu biblickou kritiku bych řekl, že oni k tomu přistupují takto. Viděl jste někdy anděla? Neviděl. No vidíte, tak nejsou. Jasně. A to právě v tom Hejčlovi není. Že jo? Čili tam se skutečně s tím nebeským světem a tímto skutečností jak si počítá. Čili a současně polemizuje s těmi modernisty a vysvětluje. Ano. Je to s hlubokou znalostí a je to překlad ze všech nejstarších textů. Že jo? Ale od Pia 12. to bylo za války 1942, se smí používat sice v katolické církvi také tato historicko-kritická metoda, literární druhy a všechno tohle, to se sice smí používat, ale podle mě by vždy mělo být poznat, že ten exeget a ten vykladač by byl katolík. To znamená, že by tam měl vždycky do toho zahrnout katolickou věrouku, katolickou, jo, právě to učení, že kdy oni, vlastně pak se stalo co, že vlastně ti protestančtí a katoličtí vykladači, to nepoznáte podle už jako, to už je spíše jenom vlastně pitvání různých vrstev toho textu a ta, jo, čili taky, já taky říkám Matouš, Lukáš, ale víme, že vlastně ten, kdo tam mluví, je Pán Ježíš. No jasně, jo, čili sice říkám, je to v podání Lukáše, ano. Jo, to není evangelium Lukáše, podle Lukáše, že evangelium je jedno, ano, jo, čili vždycky mi tam chybí, nebo často mi tam chybí i u těch jako katolických biblistů nějaké to přiznání se k té věrouce, k tomu, že on není soukromý badatel Bible, ano. Ale že je skutečně třeba v tomto případě třeba, když je to vyučující na fakultě, takže to katolický kněz, takže vlastně tu katolickou víru by tam měl uznat a přiznat, že jo? Takže tak. Vy zmiňujete Pia 12. Já jsem se chtěl zeptat, jestli by nám bylo naléhavě potřeba něco takového, jako byla katolická akce Pia 11. Ano. Z 30. let minulého století. Ano, ono se totiž říká, že katolíci
do druhého vatikánského koncilu, to je 1962-65, nic nedělali. Byli jako spící medvědi v norách. A teprve nyní jsme poznali, že mají být aktivní. Ve skutečnosti jako došlo spíše k aktivismu, že jsou právě různá setkání, diskuze. Jo? Čili můžeme říci, že ecclesia discutens, církev diskutující, máme prostě různá grémia, rady, teď třeba ten synodní proces a tak dále, čili že hodně se zdůrazňuje to, že společně se setkávají a společně hovoří. Dřív to bylo jinak, ti laici nespali, ale ti laici měli bohatou spolkovou činnost. Prostě různá modlitební skupiny, růžencová bratrstva, nejsvětější svátosti, sodalícia. A potom takhle obecná širší jako skupina, nebo prostě už hnutí, byla ta katolická akce, čili že vlastně ti laici měli úlohu vnášet ducha evangelia do všech různých oblastí jako života. No a to právě jako si myslím, že když se spíš jenom jako diskutuje uvnitř církve, tak nevím, lepší je ta ecclesia orans, ta církev modlící se, než ecclesia discutens. A ta církev bojující. Bojující, ano, což je ta akce, ano, jo, ta katolická akce, tak to je právě, že se právě čekalo, že ti katolíci vlastně tam, kde je, tam, kde on má svoje zaměstnání, tak se nebude vlastně tajit tím, že je katolík, nebude, nenechá si to katolictví jenom jako něco schovaného pro svoje soukromé chvíle, jo, nějaký, jo, ale právě, že se k tomu přizná a bude konat. Čili to je, čili to není. Máme tedy tři možnosti. Modlit se, to bylo právě hodně před tím koncilem, ty různé modlitební. To, všimněte si, kolik máte v kostelích třeba těch postranních oltářů. To je proto, že tam byly různé ty skupiny modlitební, tam měli svého světce, tam ti měli. Čili takhle to bylo, čili ti laici vůbec nespali. Ti laici prostě měli různá bratrstva, různé jako spolky, které byly za účelem především modlitby. No a potom tedy máme na druhé straně to diskutování a hovoření, ale pak něco mezi je právě ta katolická akce a to si myslím, že bych řekl, že ta církev se spíš dnes jako vyčerpává spíš na tom diskutování uvnitř. Mm-hmm. Diskutování uvnitř a diskutuje se prostě o věcech, jako je zrušení celibátu a kněžství žen a to jsou věci, které tu církev ani o chlup jaksi dopředu nemohou posunout, protože ta církev se nesmí zabývat sama sebou. Ta se musí zabývat tím, co má hlásat, Kristem a s ním jít do toho světa. Takhle bych to asi řekl. Já bych jenom poznamenal, co já si samozřejmě dovolit mohu, že pro mě druhý vatikánský koncil je vlastně zahájením toho, co se pak v dnešní době tak třeba akcentuje, jako jsou ty různé problémy kněží a jejich sexuálních různých těch. To vzniklo tam. To otevření se tomu vzniklo skutečně tam a vlastně dneska žnem, dle mého názoru, tuhle dračí sedbu. Ono, takhle, ten koncil, to je daleko, jak bych to řekl, komplexnější jev. Ale jako, čili když vezmete některé dílčí dokumenty, nebo takhle to zase samozřejmě souvisí s tou vírou, která se věřila celou dobu. Jsou tam citace z předchozích koncilů, z teologů, ze svatého Tomáše. Čili nedá se říct, že ten koncil by byl nepravověrný. Ale spíše ta atmosféra okolo koncilu a po koncilu, ta způsobila, že vlastně se ani ty lidi nezajímají, co ten koncil říkal skutečně, ale už se žije tím, co si ti lidé o koncilu myslí. Řeknu příklad. Tak máme, koncil nikdy nenakázal, že by mělo být kněz obrácen čelem k lidu. Nikdy nenakázal, že se má zrušit latinská mše, to tam nikde není. Jo? Čili, ale potom došlo k vytvoření liturgie, která byla vlastně proti tomu, co tam v roce 63 odhlasovali ti koncilní otcové. Oni si nedovedli představit, že by došlo k takové změně. Jan 23. těsně předtím, před touto koncilní konstitucí o liturgii, přijal dokument o latině, která má zůstat. Jo? Čili to je atmosféra, ve které to vznikalo. Ale potom se podařilo vlastně prostřednictvím různých ducha koncilu a takhle vlastně někdy to zvrátit až v pravý opak toho, co ti otcové tam jako odhlasovali. Jsem byl nedávno v takových mariánských skupinách, jsem měl pro ně přednášku
A to jsou lidé zbožní, mariánsky zbožní, a oni třeba neví, že právě třeba v Lumen Gentium, to je o církvi, konstituce, poslední kapitola je o paně Marii, ale tam proti tomu nemůže nikdo nic říct, ale ani ti mariánští ctitelé to neznají, jo, to jasně, pozitivní, rozumíme jasně, si. Jasně. To je tím, že vlastně došlo k tomu, že vlastně z toho koncilu se udělalo něco úplně jiného, než byl. Čili říkám, jednak v těch dokumentech jsou někdy taková místa, ze kterých potom z té nejednoznačnosti potom mohlo vzniknout tohle. A pak zase na druhou stranu jsou tam pozitivní, prostě to jsou jako nespochybnitelné věci. No, vezměme třeba ekumenické hnutí, že jo, mezi církvemi, tak tam sice se neříká, že ty jiné církve by měly zpátky jít dolů na církve, což se předtím říkalo, ti papežové všichni, ale když se tam načrtl obraz církve, jak má být, a že tam má být papežství, a že tam mají být biskupé, že tam má být jedna víra, tak z toho nemůže být jiná církev než katolická, ano, jo? Ano, ano. Takže prostě... Já bych nicméně si dovolil říci, že ta 60. léta obecně zahajují nějaký proces, který, když se dneska mnozí ptají, co se to děje kolem nás, tak bych řekl, že to je, že to jsou plody toho, té zdánlivě slavné zlaté éry. Ty plody dneska se skutečně žnou a tady se vracím k tomu jednomu dopisu, který nám posílá Ilona Burdová. Ona byla, já jí říkám celé jméno, protože ona byla i spolupracovnice naše v časopise My. Zdravím jí tímto velmi. Míčkařka. Ano, míčkaři. Že je naše společnost těžké krizi, není třeba zdůrazňovat, příčin je více, ale já osobně věřím, že jejich společným jmenovatelem je krize katolické víry, respektive úpadek křesťanských hodnot obecně. Pak říká, věřím, že úpadek víry a nejen to, ale i přímé útoky na našeho spasitele Ježíše Krista a na panu Marii přivolávají boží hněv. Pak se nedivme božímu dopuštění, jako jsou mor, hlad a válka. Ten termín božího dopuštění, co mu říkáte? Ano, je to slavné takové to rčení, že Bůh dopouští, ale neopouští. Takže ano, ale je to pravda, že vlastně, když se někdo vzdaluje od Boha a od církve, tak nebo i v té samotné církvi, vlastně mu nejde o to podstatné, kvůli čemu zde církev je. Církev je tajemné tělo Kristovo, že jo? Čili to hlavní, co by nás tam mělo zajímat, je svátostný život, modlitba, třeba pomoc bližnímu také. Prostě to, kvůli čemu ta církev zde je. Čili určitě ne rozmělňování nauky, vnášení cizích prvků, prostě třeba feminismu, toho přemrštěného ekologismu a všechno. Najednou jako ve snaze, aby ta církev se zalíbila, tak přijímá ty různé prostě ideologie mimo církevní v bláhové domnění, že čím víc přijme toho čím jakoby žije ta společnost, tak tím bude atraktivnější. Ale Kristus přeci sám té církvi prorokoval, že budete mezi lidmi nenáviděni, čili schánění se po přízni lidu a mocných a tak dále, to vůbec nemá s evangeliem nic společného. Že chtít se líbit, zalíbit, hlavně, aby o nás dobře psali. Ano. To právě třeba takový, já nevím, Pius IX, když definoval neomylnost papežskou, no to zní pohoršlivě komukoli, kdo není katolík, a dokonce i části katolíků, že jim to přijde neomylnost. Jo? A on se nebál prostě tam tohle hard slovo prostě zavést i za cenu nenávisti, nepřátelství, ale použil to, když to dnes právě se snaží všelijakými úhybnými manévry, v církvi se snažíme se vyhnout nějaké, nechci říct, tam, oni pak řeknou konfrontaci, ale to není prvoplánově konfrontace. Ano. Říct, jo, prostě, rozumím, jako, jo, prostě třetího dne vstal z mrtvých, no, není konfrontace, ano. Prostě nevstal-li Kristus z mrtvých, jsme nejubožejší ze všech lidí. Ano. Jo, ano. Čili na tom se má trvat, kdežto místo toho, tak aby se neřeklo, no to je taky z rámce sci-fi nějaké z mrtvých stání, tak řekneme, že věc Ježíšova jde dál, čili učedníci si do svého mistra jaksi projektovali svoje představy, takže měli pocit, že jako žije dál. Ano. No tak to není... Ano, jsme, ne. Bychom byli nejúbožejší ze všech lidí.
že? Ano, ano, přesně tak. No. Já myslím, že se ale můžeme vlastně tím vrátit k té naději vánoční. Ano. I když Kristus jasně říká, že prolevá svou krev za mnohé, ano. Nebudu se dále šířit od, ano, ano. Za všechny, za mnohé, omnia, ano, ano. Za mnohé, tak jsme tu mnozí. A já myslím, že tu naději mnozí prožijeme teďkon a prožíváme ten, těch 8 dní vánočních, nebo přesně řečeno až do těch tří králů. Králů, ano, potom. Snad jako ti, kteří to cítí hezky a správně a něco Pánu Bohu také tím sdělí. A já bych chtěl, jestli byste dovolil, Otče, bylo by možné vyslovit požehnání našim divákům a čtenářům. Takhle přes ten kříž tady je. Benedictio Dei omnipotentis, patris et filii et spiritus sancti, descendat super vos et maneat semper. Amen. Amen. Děkuju mnohokrát, Otče. A báječné, požehnané Vánoce vám. Taky vám, taky vám. Děkujeme.